Co myslíte? Mohl se to stát? Nebo vás jen tak trochu vodíme za nos? To se dozvíte na konci pořadu. V dalším příběhu uvidíte, že sejít se s kamarády a pustit si film vždy nemusí být hezky strávené odpoledne. Kde sakra je? Já nevím, už tě mělo dávno být. Konečně. No, můžeš! Pojď sem, čekáme na tebe. Už půl hodiny. Čau. Nazdar. Tak jak jsi říkal, vzal jsem tuto divadlo Hruzy. A já vzal kalkulovací grimu. Tak to tam hoď. Ukáž. Ne, první bude kalkulovací grimu. Pustíme si všechno postupně. Já chci taky tohle. No, hoď tam tohle. Horor může být zajímavý. Nech tohle nebo nás vyhodí ještě ke všemu. Jo, tam běž. Já to zapnu. Dobrý. Přesvědčila jsem tátu, že na tom můžu pracovat, když se budu dívat na krem. Dobře, jen tady sám. Ty vole OC. Chci se zeptat, jestli mi už řeknete výsledky testu. Ano, testu DNA. A jak tomu mám rozumět? Ne, to není. Co nejsou. Pekin Clark. No, co teď? Sedni si, ukonám na to. Ty máš LG, jo? Ty jo, on má LG. Řídka. Cože, jaký řídka video? Tak co je, kdy to začne? No, to Ty se ptáš, je to tvůj film. Musel vidět ty? Já to neviděl. A pokud to nosil, když to neviděl, já myslím, O to chtěli, to přinesu. Ty jsi tady přinesl něco, co neviděl? Ne, Ale jo, vypadá to dobře. to pustíme. A stejně tady tak to je. Co to je za trapnou animaci? Ty vole, ve Flashpointu udělám něco lepšího, opravdu. To by ukázal Slavík. No. No! Si děláš kozy. Co jsi to vzal, proč to děje? Nevypadá to nějak reálně. Cože tohle je zombie? No, No, jo. jo, divadlo. Divadlo Hrůzy z písmíchu. Tohle je úplně to, ale vypadá jak důchodce, tady mu vypadly 4 zuby. Já mám takovou tu netvojenou protézu, ale Bendaden. No. Ty vole čum, víš, jak je takhle, víš, jak mu dali končí ta protéza a je to vidět, že má ty zuby nalepovaný. To je hrozný, ty krávo. Ty vole. No tak na to se nebudu koukat, ale... Co je? Co dělají to? Na to se nebudu koukat, ne, snad. To je jako... Co jsi to vzal ty? Čum, ty vole, on se bojí, on se baví voskový figury, no se dělají srandu. Ona tam přijde udělal a všichni. Dáme tam můžete... Ty vole, když ona vůbec neškrtí, ona tam takhle chytne pod krkem a on dělá, že je mrtvej. Půl metru vodně. To je ten Star Wars. Já vím, Darth Vader. Cože? Tak se vám nežeru tohle. Dej tam něco jiného. Ty vole, slyšíte to venku? Co slyšíš? Já neslyším. A vidíte to? Co se tam děje? Vidíte to? Ty krávo, co to si děláš kozy? Co to je? Co? To je. Ale vypadá nějak reálně, jsi na tom filmu, že jo? No. Hej! Jdeme, rychle! To si děláš srandu. Není možné. Hele! Nikdy se nesmějte stínovým příšerám, nebo si pro vás přijdou. Kde to jsou? Vidíte tu krve?
Nikdy se nesmějte stínovým příšerám, nebo si pro vás přijdou. Po takto kruté výstraze se kluci na horor již nikdy nedívali. Mohlo se to stát? Jistě. Taky bychom to mohli vysvětlit. Kočku mohl roztrhat pes. Jak to, že z ní kromě krve nic nezbylo? A kdo napsal ten záhadný vzkaz? Stalo se to? Nebo vás jen vodíme za nos? To se dozvíte na konci pořadu. Stal se vám někdy sen tak reálný, že jste na sobě ráno hledali stopy, dokazující, že to vše bylo doopravdy? Charlie mu takový sen zdá každou noc, již od jeho 5 let. Got me bleeding, claustrophobic, scarred, severed me from all emotion. Life is just too freaking hard. Snag face was all it took, cause this needing to would me no good. Fall on my face, but can't you see this hate my life is telling me? Was it promised a thing? You keep mocking me, but you will never. Tak hele, ty bys se zapamatoval hlavně tohle, no, to je tak nejdůležitější, ale Jo. to časem pochopíš. Jasně. Čau, tak jsi Čus. potřeboval, nazdar, jak je ty, bejku. Já si tady představit novýho člena klubu Lestat. Zdraví. Jsi v pohodě? Čeká, podej něco k pití. Zatím se bavte. Jo, helce, tady, jak jsem teďka s Mikem bavil, jsme se dohodli, že na seznámení mě a zbytku klubu uděláme zítra dole u bazénu Mejdán. Přišel bys? Jo, ještě jsme se neprali ruce mimochodem. U bazénu. U bazénu. Podaš mi tu ruku? Není nějaký divnej? Poté se Charlie mu sen již nikdy nezdál. Z klubu odešel a se záhadným Lestatem se již nikdy nesetkal. Věříte na vize o budoucnosti ve snech? A nebo jsme tento příběh ukryli do pouhého snění? To se dozvíte na konci pořadu.